Tak dobré ráno, dneska máme 28.4. pondělí. Mělo by být takhle krásně vymetino a já se nacházím kde? Samozřejmě na Strážovicích, mají týho východ. Sečou mě přistávačku, tak je to dobrý. Aspoň to budu mít čerstvě posekaný, budu mít kde přistávat. Tak uvidíme, mělo by se to stočit k jeho východu. Zatím fouká spíše východ. Tak uvidíme a budeme čekat a doufat. Tak se hlásím po výstupu na kopec. Fouká kolem 2-3 metrů, nicméně ještě furt fouká od východu docela. Občas se to otočí na kopec. A dneska chci vyzkoušet, protože jsem si koupil vlak na vodu, tak dneska ho budu poprvé zkoušet, protože ho mám primárně koupený do Castelluccia, kam jedu v červenci. A tak uvidíme, musím to tam nějak naimplementovat. A když tak se vám ozvu ze vzduchu, jak to bude trošku letový, tak se do toho opřem. Tak se zatím mějte čus. Máme za 10:11. Dole teda rukáv nám ještě ukazuje, že to jde trochu od východu. Tady nahoře se to tak jako trochu střídá. Ale asi to vyzkouším. A když tak počkám ještě kousek, no. Jdem na to. Tak zatím jsem tam toho moc nenašel. Ani nám moc nefouká. Nicméně už tam nějaký bublínky byly. A to vynesu na kopec a ještě budu asi chvilinku čekat, no. Tak se když tak ozvu později. Čus. Samozřejmě, co se mi nestalo, povolila se mi tady ta hadička, i když před tím, než jsem to tam dal do té sedačky, tak jsem to kontroloval. Ale asi jak jsem točil tou hadičkou, tak jsem to nějak povolil, takže mám zechcanou sedačku. Včetně asi i záložky to vypadá. Vypadá, že jo, nebo určitě jo. No to asi nebude vidět, že to je mokrý. Jedině bych tam musel, ale tady to nepřebalím stejně. Takže asi pojedu domů. A pro dnešek jsem asi dolítal, no. Tak se mějte čus. No padák jsem musel zbalit do kufru a teď se budu podívat, co jsem tam vyvedl všechno za patálí. Budu zkusit vyndat záložku a trochu tady vyvětrám aspoň. Ať to nevezu všechno mokrý domů. No květákovník je jakž tak suchý, nejvíc to odnesla tady ta kapsa. To si myslím, že bude za chvilinku suchý. A teď se jdu podívat do ty sedačky, tak mi držte pěstí. Tak jdem na to, držte mi pěstí. Myslím si, že to bude mokrý. Myslím si, že mi tam vyteklo tak typuju půl, 3/4 litra, litr. Těžko říct.
nevím, jestli je to vidět. Záložka je úplně mokrá. Sedačka je jakž takž. Tady budu muset vykuchat ten chránič. Ale když už jsou tady, tak asi rozbalím. A vyvětrám ju. Samozřejmě jsem to měl trošku se šťávou. Neměl jsem to úplně sladký, že bych to měl, ale trošku to sladký je. Tak uvidíme, no. Sedačka mě tak ani tak nevadí, spíš tě štve ta záložka. Snad to dopadne dobře. Vyvětrám ju tady a doma vykuchám zbytek. Nechám to tady chvilku oschnout. Domů nespěchám. Tak vykuchám, když tak ještě chrání ze sedačky. Otevřu tu záložku, ať to větrá. Takže i takové věci se dějí. Tak na sebe dávejte pozor. Na Strážovice už to fouká skoro na kopec, i když furt to jde od východu. Lítat už by se dalo asi. Vítr už se pomalinku zvedá. Ale já jsem pro dnešek bohužel dolítal. Ještě to odnesl nákrčník, co jsem tam měl na lítání. Ten je nejvíc mokrej. A jinak asi nic, no. Největší problém bude ta záložka. Tam mě trošku mrzí, no, ale co se dá dělat. Tak nevím, jestli je to vidět. Nejvíc je to ve středu vlastně mokrý, kolem toho středu. Ale jinak je to celkem v pohodě, tak si tady chvilku budu hrát, ať to brzo vyschne. Ještě šňůry jsou teda mokrý, ty jsou úplně dur. Jinak záložka už je skoro suchá. Tak to budu muset nechat doma určitě trochu doschnout víc. Ale aspoň ju vypnu pěkně a znovu ju přebalím. Záložka už je suchá, nicméně popruh a šňůry jsou ještě vlhký, což tady asi mě stejně nevyschne, ale aspoň jsem se snažil co nejvíc, abych to nevezl všechno domů mokrý. A zbytek bohužel budu muset dosušit doma v bytě.